ale neřekneme si příběh, že by si každý řekl pár vět. OK, to zní fajn. Tak začni. Kdysi dávno byla partička pěti dětí, trávila spolu veškerý čas. Dobré, asi nejlepší den v mém životě. Jo. A pojedu 5 dní a 5 nocí na vandrovku. Co to je vandrovka? Túra, nie? Cože? Já jim nerozumím. Ach jo. Dobře, tak co kdyby jeli třeba na výlet? Loďou. Takže partička kamarádov pojde na prekrásnou plavbu loďou. Všetko se krásně darí, mají krásné počasí a najednou přijde bouře. Bouře? Jo, a ztroskotají na pustém opuštěném ostrově. Jo, a každý zůstane sám na té jiné části ostrova. Tak to jsem dopadla. Tak musím se připravit na noc. A rozdělat nějaký oheň. Proč to nejde? Tak, zůbe ten klapek. Jo, to je lepší. Prosím. Sakra.
Teda ale pěkný ohniště jsem si udělala. No a postupně se začnou shledávat. Ahoj, Steve. Tak ráda, že tě vidím. Musíme najít ostatní. Co tady děláš? Nevím, prostě jsem to probrala. A ty už někoho viděl? Ne. Pojď, no. Tak jdej trochu. Nemůžu. Ahoj, konečně jsem někoho našla. A proč jsi někoho hledala? To je jedno, pojď, radši půjdem. Pořádku. Jo, naštěstí jsme. Je, ale už jde spít. Ano, je Markéta. Ahoj. Co je, Markéta, co se ti stalo? Kolik je noha? Píš si mi. Teď ti pomůžu. Děkuju. Já bych jí nechal. Krát si mluvím. To je česká. Co ty, jsi v pořádku? Jo, krom té nohy, tak jo. To je trochu nuda, ne? A čo keby išli potom ďalej na teba? Co? Ach jo, to je ta jazyková bariéra. Podle mě už pár let na tom ostrově žije nějaký domorodec, ostrovan, který ztroskotal před několika lety. A setkají se? Ano, jeden ztroskotaný nájde odkaz vo flaši, který ten ostrovan hladá a začne okolo nich sujediť. Aký odkaz? Ah, oni mají tu mapu. Já hledám poklad. My taky hledáme poklad. Ne, vy nehledáte poklad. Je to moja mapa, já hledám poklad. My taky hledáme poklad. Ne, ty nehledáš poklad, já hledám poklad. Je to můj poklad. Hej, Jeska, vstavejte, ona chce ukrást. Můžeme říct, kdo seš? Já hledám poklad. No a my taky. Ne, ty nehledáš poklad. Já jo, my hledáme poklad. Takže ne. Buď to nám jdeš pomoct, anebo odejdi. Je to moja mapa. A no a kde jsi teda sebral? Kde jsi sebral? Ukrad si od nás. Uklidněte se, nám to stejně nejde otevřít. Ale já to umím otevřít. No tak se ukáže, že jsi chytrej. Jak to otevřeš? Hm? Můj poklad já otevřu. Tak jdem? Drž. Takže společně najdou poklad? To by malo moc happy ending, ne? Tak tam bude žít příšera. No, něco v tom zmysle. A tak přidej, co jsem tady akorát? Hodně bolí ta noha. Ale tak nesimuluj, prostě pojď. A slyšel jsi aspoň tady to, co tam šustí? Ještě máš akorát halucinace. Ideme. Ešte jedinú vec som vám nepovedal. Víte, ja na ostrovie hledat poklady už dlho, časy mnoho. Lety zimy. Chceš jen aspoň tady to, co tam šustí? Ešte máš akorát halucinace. Nikoho to nezajímá, Marka. Je gorila, nebo čo to je? Gorila možná, niečo i iného. Zvuky to dělá a veliké to je a pořádně to pronásleduje, víte? Už máš akorát halucinace, už radši mlč a pojď. Pojďím tam šus. Teraz jdeme rovně. A napadne je?
Svačina.